Čau YouTube! Dneska je to moje první video, takže bych vám chtěl ukázat, jak nainstalovat Hamachi. První, co uděláme, je, že si zapneme Google. Tam napíšeme Hamachi. Dáme to 3 odhora, jestli to tak budete mít. A stáhneme. A to je vše. Zapneme to, spustíme, připrava instalaci, nastavíme si, jakou chcete, já si dám Getman, tak, instaluje se. Jak to samozřejmě mám nainstalované, takže mi to hlásí, že už to mám nainstalované. Ne. Takže se mějte, čau! Čau YouTube! Dneska je to moje první video, takže bych vám chtěl ukázat, jak nainstalovat Hamachi. První, co uděláme, je, že si zapneme Google. Tam napíšeme Hamachi. Dáme to 3 odhora, jestli to tak budete mít. A stáhneme. A to je vše. Zapneme to, spustíme, připrava instalaci, nastavíme si, jakou chcete, já si dám Getman, tak, instaluje se. Jak to samozřejmě mám nainstalované, takže mi to hlásí, že už to mám nainstalované. Ne. Takže se mějte, čau!